metal. A dneska doopravdy. Máme tady menšího brášku, kultovního ze Siku 6505 od PV. Je to 6505 plus, to znamená s dvojíma korekcemi jak na rhythm, tak na lead kanál a 112 jako s jednou dvanáctkou v kombu. Tohle kombo má prakticky totožné ovládání s kultovním 5150, s pokračujícím 6505, tak i tohle to má rhythm a lead, dva kanály, s tím, že je to plus, tak to má zdvojený ty korekce, basy, středy, vejšky a pre a post je zdvojený jak pro lead, tak pro rhythm a je to nezávislý, to znamená, můžeme si udělat dvě hlasitosti třeba. Je to přepínatelný food switchem, kterýž to je speciální a je zezadu na jacka normálního, ale je to jejich food switch, takže nebude to úplně fungovat s kdejakým food switchem, to mám vyzkoušený, takže food switch kupujte k tomu. Máme tady reverb, který je společný pro oba dva kanály, má jenom master volume víc a míň, žije si svým životem a je docela pěkný. Máme tady presence a resonance pro každý kanál, což znamená výšky a basy na koncovém zesilovači. K těm kanálům vám musím říct jednu zásadní věc, kterou by měl vidět každý, kdo o tomhle aparátu uvažuje, pokud ho zrovna nemá. Pokud ho má, tak to ví, asi ví, proč ho má a potřebuje jenom menší verzi do menších klubů. Ale pokud ho nemáte, ten rhythm channel není clean, ani to tam není napsaný nikde, protože ten clean, úplně nejmenší gain, co se dá, je v podstatě rovnou crunch. A když se ten crunch přimáčkne tím crunch, tak se to jenom přiboostne. To znamená crunch a ještě větší crunch. A z toho crunche uděláme nádherný první overdrive. Když se budeme hodně krotit na gainu, i na kytaře, jakože rozepneme snímače a nebudeme do toho pouštět moc velký peklo, tak uděláme relativně čistý zvuk, ale ten čistý zvuk bude vypadat zhruba takhle. Kluci, jestli chcete opravdu hrát čistý zvuk, tak na to PV dělá úplně jiný aparát a ten se jmenuje Classic. Protože doména tohodle aparátu je v kanálu Lead. Vevnitř toho komba najdeme 12 AX7 předzesilovacích flašek, to jsou tuším naše ECC83 klasický, pak tam máme dvě 6L6 Grade C koncové flašky, máme tam třípružinový reverb a máme tam taky DI výstup na přímý nahrávání s nějakou simulací mikrofonu, takže když budeme potřebovat hrát potichu a nerušit sousedy, tak to jde. Máme tam výstup na externí box s impedancí 4816, s tím, že je to paralelně zapojený k tomu, co už tam je, a to je 16. A to není v manuálu úplně jako razantně vysvětlený, takže to, co tam je, je 12 Sheffield a je to 16-ohmový reprák. Jo. To znamená, musíme počítat, když tam strčím nějakou bednu, když tam strčím 16, budu mít 8 atd. Jo. Takže počítat si ty ohmy, nezmrvit si to hned z kraje a to ani když to je tam samotný, to tam má být 16. Jo.
Můj pocit z tohohle aparátu je takovej, že na metal si myslím, že je to parádní aparát v kombo vydání. A ty hygienové zvuky z toho jsou bezvadný. A budou fungovat v muzice, budou fungovat v nahrávání. A budou i podle mě hodně slyšet, je tam, jako jsou tam zdravý středy, jsou tam zdravý vejšky, takže ten zvuk bude konkrétní a proleze skrz kapelu. Jo, samozřejmě, že pro mý účely se tohle to úplně nehodí, protože potřebuju jako svý crunche a svý cleany, jako občas někde hrát, na což to úplně není stavěný. Takže se příště podíváme na další komba z dílny PV a podíváme se, co pro nás ještě mají.